Takže čau ty lidi, my vás vítáme u dalšího videa, točíme teďka nějaký trickshoty v bazénu, jsem tady opět zase s Máťou a on teďka jde udělat trickshot. Takže se těšte, dávejte hodně lajku a odběru, my jdeme na to. Takže lidi, tohle byl povedený trickshot a je to jako první trickshot, takže jde na druhý trickshot. Teďka uděláme další, to bude podobný, akorát, že to bude takhle. Ten surf, nebo já nevím, jsem ho zlomil minule, takže... Takže lidi, už to zase skáče. Takže lidi, to byl další trickshot. A teďka jde na třetí trickshot, který si to vezme do ruky. Bude si to držet a skočí s tím a skočí na to. To je byl lidi trickshot. Lidi, teďka rovnou na další.